Ještě jednou dobrý večer. Toto je moje kamarádka Julča, kráva. A je to opravdu kráva, někdo si možná spletl s koněm, ale je to opravdu kráva. Sice není opravdová, je to model, jo? To jste asi taky pochopili. A tady má vemeno a to mě jako strašně zajímá. A no, vážně, to mě vždycky zajímalo. Jste možná nikdy neviděli krávu, tak jsem vám ji představil. Proto vám taky představím druhou rekvizitu a to je sklenice mléka. A já vám vlastně povím, jak tahle ta nádherná kráva, ještě s tím krásnějším vemenem, a jak obsah téhle sklenice souvisí s mojí prací. Výborný mlíko. Zabývám se imunitním systémem mléčné žlázy. Konkrétně mě zajímají záněty mléčné žlázy, tedy záněty toho vemene. A tím se odborně říká mastitidy. A zajímají mě tyto záněty na buněčné úrovni. To znamená, že mě zajímá vztah mezi buňkami imunitního systému a bakteriemi, které tu mastitidu způsobují. A těch bakterií, které způsobují tento zánět, je obrovské množství. Ale jenom několik z nich je těch významných, které způsobují většinu těchto zánětů v našich chovech. A jednou takovou bakterií je bakterie, které se říká Streptococcus uberis. A je to strašně šikovná bakterie. A její šikovnost vlastně tkví v tom, že tahle ta bakterie, když se dostane do toho nádherného vemene, které je tady, tak ona vlastně pomocí takové maličké molekuly se nalepí na epitelové buňky, to jsou buňky, které vlastně vystýlají ten dutinový systém toho vemene. A poté, co se nalepí na tu buňku, tak zalezou dovnitř ty bakterie. A oni si tam vlezou dovnitř a v klidu si tam vegetují a rozmnožují se tam a jsou úplně v pohodě, protože buňky imunitního systému v tuhleto chvíli nejsou schopné se dostat k té bakterii, protože se tam schovala. A i antibiotika, která se běžně používají pro léčbu mastitid, v tuto chvíli vlastně nejsou účinná. A na tom vidíte, že některé bakterie jsou opravdu strašně vychytralé, strašně šikovné. A dost často, jako ta bakterie, kterou jsem zmínil, jsou vlastně o krok před tím imunitním systémem. A mým cílem je vlastně to, abych pomohl imunitnímu systému tak, aby srovnal krok s tou bakterií, nebo aby se dostal ještě o krok před ní. No a jakým způsobem já to vlastně můžu docílit? Já si vezmu, odeberu si krev od takovéhle krásné krávy, nemusí to být Julča, a tuto krev já vlastně si donesu do laboratoře. A v té laboratoři získám z té krve bílé krvinky. A konkrétně mě zajímá jedna taková zajímavá bílá krvinka, největší bílá krvinka, je to monocyt. A tato buňka je strašně zajímavá, všechny buňky jsou zajímavé. Ale tenhle ten monocyt, já když si dám, nebo monocyt, když si dám do zkumavky a dám jim nějaký krmení, nějaký prostě žrádlo, nějaký růstový faktory, tak tahle ta buňka, tenhle ten monocyt se během několika dnů až týdne přemění v jinou buňku, dendritickou buňku, to jsou taky buňky s takými velkými výběžky. A ta dendritická buňka je potom v mých rukou a v té laboratoři já si ji potrénuju, proškolím, takže moje laboratoř se stane takovým vlastně školícím centrem pro tyto buňky. A to školení vypadá asi tak, že já této dendritické buňce dám k dispozici tu bakterii nebo jenom tu molekulu zajímavou, pomocí které se ty bakterie dostanou a zalezou vlastně do nějaké té buňky a schovají se tam. Tak takhle já si proškolím ty dendritické buňky a potom takhle vybavené tou informací o té bakterii, já vezmu a vrátím ji zpátky do toho vemene. A tahle ta buňka předá ty informace svoje o té bakterii dále dalším buňkám imunitního systému a ty už zlikvidují tu bakterii ještě předtím, než se ta potvora dostane do těch epitelových buněk, ještě předtím, než se schová.
Takže tím docílím to, že vlastně předběhnu tu chytrost té bakterie. No a na tom vlastně vidíte, že já dělám všechno pro to, aby ta kráva byla zdravá. Aby měla krásné zdravé vemeno, protože když bude mít zdravé vemeno, tak vyprodukuje to úžasné mléko. Báječné, lahodné. A já to vlastně dělám všechno pro vás, protože vy pijete to mléko, doufám, že pijete mléko. Že mléko je zdravé. A prosím vás, jestli čtete nějaký nesmysly na internetu, nebo vám někdo vykládá někde, že mléko není zdravé, nebo že je dokonce škodlivé, tak ho pošlete do háje, protože je to nesmysl, naprostý nesmysl. Mléko je prostě zdravé. A Světová zdravotnická organizace mluví o tom, že je čím dál více případů osteoporózy, tedy řídnutí kostí, že naše děti mají čím dál méně vápníků v kostech, se jim lámou nožičky. No, jako, pardon, ale to není vtipný vůbec, jo. Ani nemělo být. A potřebují ten vápník samozřejmě. No a my víme, že mléko a mléčné výrobky jsou nejlepším zdrojem vápníku. To je snad každému jasný, a komu ne, tak já mu to vysvětlím, když tak se pak můžeme spotkat někde ve foaje. A já vlastně, jak jsem říkal, dělám všechno pro vás a dělám všechno proto, aby vy jste se napili toho kvalitního mléka. Dělám to samozřejmě taky proto, že to je moje práce. A píte mléko, to je zdravé samozřejmě a taky tím podpoříte můj výzkum, když ho budete pít, jo? Protože budu mít co dělat. A já teda vám můžu asi tak nějak slíbit, že když budete pít to mléko, nevím, jak to budu kontrolovat teda úplně, tak já se budu snažit o to, aby vy jste se opravdu mohli napít toho zdravého, lahodného, pokud možno plnotučného mléka, jo? Protože tuk je nositelem chuti. A když už něco jím nebo piju, tak si to chci samozřejmě vychutnat. A my vám tady s Julčou přejeme, abyste si vychutnali i zbytek dnešního večera. Děkuju!